Druhá minuta utkání, domácí se ujmejí, vedení 1-0, branku chce hrát číslo 17, Plíva Petr. Jdeme! Jo. Číslo. Otoč se, ty vole. 16. Že by. 14 nebo 16. Já tam teď nevidím. Vypadá na kolo. Takže 16. Je tam něco takového? 24. minuta utkání, domácí zvyšují stav na 2-0. Branku se hrá číslo 16, Burian Petr. Osmá minuta utkání, hosté snížili na 1-2, branku přehrá číslo 17, Soukup Jan. Jestli to někdo tečoval, já si myslím, že to... On to někdo netečoval. Tak 7, no. 74. minuta utkání, hosté srovnali stav na 2-2. Branku se hrá číslo 7, Kotrbatý Jan. Přidáme. 20. 20 dolů. 20.